já jsem se na ten zápas díval, úplně to nebyl žádný šláger, hodně kluků mě tam zklamalo, neměli zrovna v tom zápasu nějakou velkou fazonu. Nicméně Liberec nehrál vůbec špatně, měl hodně šancí. A po tomhle zápase přijdeš a řekneš, my jsme vyhráli 2-1 a řekneš si, bylo to proto, že hrál dobře Harazlím, Hložek nebo já nevím. Karabec nastoupil na začátku. A řekneš si, no to úplně jsme možná vyhráli díky tomu. Samozřejmě, že super Plukrap, ten si tam teda málem udělal křížové vaz té tyčky u toho gólu na 2-1. Ale řekneš si, díky Holcovi jsme vyhráli. Takže toho Holca vlastně dostáváš zpátky do základu, mají příjemný starosti, protože mají golmany, mají za mě teda dobrý. A mě teda ještě Holec překvapil, prvních 15 minut se mi zdálo, že hrál normálně stopera. On normálně vybíhá kdesi na půlku půlky a já tohle mám hrozně rád. A i když občas hoši dostanete gól, že vás někdo nachytá přes celý hřiště, hrajte to, mě to strašně baví, když ten golman je, není jenom zapiklovaný v té brance a nedívá se po těch Havajích, jo, na té spadlo, teď tam bylo hovno, ale nicméně hraje toho stopera, to se mi strašně líbí. Takže já Holca, mě si Holec získal a už proto i, že je to Čech. Jo, zase zahraniční Slova. Hráči. No. No, on je Slovák? Jo. Aha, tak to se on se narodil v Budějovicích. Ale zase narodil se v Budějovicích. No jo, ale... Já ho měl jako, že je Čech? Ne. Slovák jak poleno. Asi protože je hodně v České lize, tak takhle, tak mohl by z něho být Čech. No. možná i Petr Čech. Já chápu, že to je hrozně složitý se zeptat, ale zeptám se tě jenom, kdo tebe baví v tom kádru současné Sparty. Sparty? No jo. Ne. Má nejradši diváky. Už vím. Mě baví ze Sparty asi jenom jeden hráč a to je Wiesner. Ten se mi líbí na pravém beku a jako klobouk dolů nebojí se hrát. Sprintuje dopředu, takže to je asi hráč podle mě Augusta. Takže asi jediný Wiesner. A jinak jako fakt nikdo, jo? Nebo je to spíš taková, jakože... Ne, není, ale jako nelíbí se mi vyloženě, že bych řekl, že nějaký hráč je extra dobrý nebo má dlouho extra formu. Takový hráč tam podle mě není. A teď vylítnul za mě ten Wiesner a to se mi líbí, jak on hraje. Ale jinak asi... A kdo se líbí tobě ze Sparty? Jako vizuálněji. No. Nemusí to být úplně ze Sparty, může být třeba bývalej. Třeba z Brna. Může být tady bývalej. To by se líbí Švanci. Je to tak? Bývalej Zarva, podívej. Bývalej Zarva, přátelé. Urazil někdo, kdo otevřeně přiznal. Já jim musím dát lobanec. To začíná líbit ten sport, jako jo. Dobrý sport, jako. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.